Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska to budou kosmetické nákupy z Ameriky. Úvodem jenom řeknu, že tentokrát jsem to úplně moc nepřeháněla, protože jsem se vůbec tentokrát nedostala do Sephory. Nakupovala jsem pouze v Ulta a ve Walgreens, možná ještě jednou v CVS Pharmacy, ale Sephora mě úplně minula, protože jsem neměla vůbec čas se do ní dostat. Takže není to pro mě úplně typické, ale je to tak. A hlavně spoustu produktů jsem nakupovala i pro své YouTube kolegy, takže pro mě toho tolik až tady není. No a kdyby se vám náhodou zdálo, že dneska řvu, tak asi to bude pravda, protože jsem skoro hluchá na tohleto ucho. Nevím, asi mám nějaký zánět zvukovodu nebo něco. Je to teda bolestivé, nepříjemné, ale hlavně je blbé, že se moc neslyším. Takže když tak si slumte volume a jdeme rovnou na to. První a jediný kousek, který vám tady ukážu, bude nekosmetický a je to tato nádherná kabelka označky Marc Jacobs, kterou jsem ulovila outletu Sawgrass Mills. Je opravdu krásná, je to bytelná kožená kabelka s nádhernými, opravdu perfektně propracovanými detaily, silnými kovovými zipy. Jde vidět, že to zpracování je super, super skvělé. A já jsem si ji hlavně koupila proto, ne že bych potřebovala další kabelku, ale hlavně proto, že mě úplně překvapila ta cena, za kterou ji tam měli, takže takovouhle fantastickou kabelku za peníze, za které jsem ji pořídila, tak bych řekla, že v České republice prakticky nemožné. No a já se rovnou přesouvám k nákupům kosmetickým a začala bych spíše drogerkou, takže půjdeme prvně na Walgreens a CVS Pharmacy. Tam vám ukážu, po jakých značkách primárně v Americe vždycky jdu, nebo co mě tam jakoby nejvíce zajímá, o čem si myslím, že je kvalitativně natolik super, že to stojí za to dovést. A pak se pustíme do nákupů v Ultě. První velmi zajímavou americkou značku a velmi levnou pro mě je Wet n Wild a jejich ikonické stíny. Tato paletka, která se jmenuje Wet n Wild Color Icon Rose in the Air, tak je teďko novinkou a dělá se asi v 5 variantách. V této růžové jsem ji brala pro Lucinku, Sejrošku. Tahle paletka stojí pouhých $5, 4,99 úplně přesně, bez daně, abych řekla, protože v Americe se vždycky všechno kupujete, nebo ceny se uvádějí bez daně a daň se počítá potom až na kase. No a já už mám s těmito stíny zkušenosti už z minula, když jsem si kupovala ještě ty původní paletky tohoto charakteru a ty stíny mají úžasnou kvalitu. Za tu cenu si myslím, že v České republice absolutně nejsou porovnatelné stíny. Tentokrát jsem sáhla při značce Wet n Wild ještě po těchto úžasných rozjasňovačích, který se jmenou Mega Glow. A já jsem vzala jeden v odstínu 319B Blossom Glow, což je taková růžová s lehkým duochromem. A druhá je 321B Precious Petals, a to je taková šampaň až lehce dozlatová barva. Ta bude na mě. Ten rozjasňovač půjde mojí sekře, která je takový jako hodně světlý typ, spíše právě s růžovým podtonem, takže si myslím, že ji bude perfektně pasovat. Jinak tyto rozjasňovače taky stály $5. Ve Walgreensu jsem nemohla nestáhnout i po slavném Maybelline Master Chrome highlightu a já jsem si říkala celou dobu, že ho nebudu kupovat v Americe, že věřím tomu, že přijde do České republiky. Hrozně dlouho jsem se tomu bránila. Nakonec jsem ho koupila, no a samozřejmě ve chvíli, kdy jsem ho koupila, tak přichází do Česka. Co se dá dělat, tam stál 9,90 a jsem s ním maximálně spokojená. Je to opravdu nádherný rozjasňovač. Tento je v odstínu 100 Molten Gold a já vám ukážu swatch, protože tento rozjasňovač mi zůstane v rukou, ten je můj. A jsem naprosto, naprosto nadšená. Pokud přijde sem i v této barvě, protože jsem viděla, že sem bude Rose Gold, tak vám můžu říct, že to je jednoznačně nejlepší rozjasňovač, který jsem v drogerii viděla. Od Maybelline jsem ulovila jeden velmi zajímavý produkt a to je pudr Fit Me. Fit Me určitě znáte i z českých drogerií, ale ne v této podobě, která je loose powder a já nevím, jestli sem přijde do České republiky, každopádně jsem viděla na tento pudr naprosto fantastické recenze, já mám dojem, že vycházel někde kolem $14-15, vypadá to, že je toho docela dost, akorát teďko
najít tu gramáž, 20 gramů, tak to není úplně špatné. A už jsem ho jednou vyzkoušela a musím říct, že jsem poměrně příjemně překvapená, ještě budu testovat dál, ale každopádně je velmi jemňonce namletý. Je to barvený pudr, myslím si, že jsem ani neviděla translucent odstín. A toto je 20 light medium, takže akorát tak jako barva na mě, i když ve skutečnosti se jeví trošku světlejší, než vypadá v té krabičce, takže pokud si ho budete třeba někde online objednávat, nemusíte se bát si vzít nějaký střední nebo středně tmavší odstín. Další kousek z Walgreensu je tato řasenka od L'Orealu Voluminous Lash Paradise Mascara. Tuhle nemusím představovat. Vlastně prodává se, vyrábí se i v evropské verzi. Tuto konkrétně jsem kupovala pro Bajunku a Barboru Ash, která tuhle řasenku úplně miluje. Já tu evropskou verzi moc nemusím. Koupila jsem si i tu americkou a tu taky úplně nemusím, tady aspoň vidíte, že opravdu kosmetika je individuální záležitost a já za sebe musím říct, že třeba Devileška od Dermacol mi udělá mnohem hezčí řasy, nehledě na fakt, že třeba Urban Decay Perversion, moje top řasenka, mi udělá ještě mnohem lepší řasy. Takže za mě úplně ne, ale vím, že obecně je poměrně oblíbená a stála, myslím, taky 9,99. No a v rámci drogerie se přesouvám ke své hodně oblíbené značce a to je Physicians Formula. A stejně tak, jak jsem říkala o té řasence, tak pro Bajunku jsem kupovala, byl to sice takový trošku omyl, ale tento setting spray od Physicians Formula a ten se jmenuje Setting Spray Insta Ready. A měl by to být spray, který bude za prvé dobře fixovat make-up, ale za druhé by měl udělat malinko jakoby takový glow finish, aspoň si to myslím podle toho, co jsem četla tady zezadu v tom textu. Mám ten dojem, doufám, že si to dobře pamatuju. Každopádně myslím si, že vycházel něco kolem 14-15 dolarů a je toho, mám dojem 100 ml, ano, 100 ml. Takže doufám, že tento spray bude dobrý, určitě na báru koukejte, uvidíte nějaký feedback od ní. Ona má spíše suší pleť, na rozdíl ode mě, tak aspoň budete mít nějaké vyjádření k tomu, jak ten produkt funguje. Čemu tady ale budu věnovat více času, tak je Butter Bronzer od Physicians Formula, který jste viděli v mých svatých grálech a je to pořád ten samý, tady tenhle ten s tou dírou. Je to prostě nejjemnější, nejúžasnější, nejmáslovější, nejkrásnější bronzer ever a to mezi to počítám i high-end. Prostě neměla jsem lepší bronzer než tento, navíc voní prostě jako tropy. Naprosto dokonalý a řekla bych, že se spotřebovává velmi pomalu. Tenhle ten mám typu něco přes rok. A podívejte se, kolik toho produktu tam ještě je. A toho jako fakt používám prakticky na denní bázi, jo. Takže za mě úplně pecka. A proč ho tady zmiňuje to, že jsem jich koupila tady strašně moc. A koupila jsem je teda pro nejrůznější mé YouTube kolegy a teď se na to mrknem. Mám tady takhle 4 balení a v prvé řadě jsem ty 4 balení brala proto, protože původně se vyráběl jenom tento bronzer v odstínu bronze. Teď se vyrábí i v odstínu light bronzer, který si myslím, že právě bude úplně perfektní na báju, protože ta je jako hodně světlejší. Pak jsem dokonce narazila i na verzi deep bronzer. Ten si myslím, že bude spíše jakoby na šmajdu. Šmajda je takový náš opálenější typ, takže tam si myslím, že bude o toneček tmavší bronzer pro ní lepší. A ještě pro někoho jsem ho kupovala, mám ten dojem. Mám tady ještě prostě 2 balení, ty klasické v odstínu bronzer. Jo, pro koho? Pro sebe. A pro ještě teda pro někoho, a teď se nemůžu úplně vzpomenout, pro koho to bylo. Ale to mám někde napsáno, takže to pořešíme. Tyhle bronzery jsou za mě úplně pecka, pokud budete mít šanci ten bronzer někde koupit. Absolutně neváhejte, klidně light, klidně dark, klidně klasický bronzer. On ten rozdíl mezi těmi odstíny není až tak velký, takže bych se toho nebála. Blendí se to jako sen úplně, fakt jako neskutečný bronzer. No a samozřejmě, když už jsem jela do Ameriky, tak jsem věděla, že Physicians Formula šla ven ještě s tvářenkami, takže mám ještě i Butter Blushes a ty jsou úplně skvělé, úplně stejně skvělé jak ten bronzer. Za prvé, úplně nádherně stejně voněj, úplně nádherně na pleti vypadají, já ji mám dneska na sobě tu tvářenku a to je prostě, to se úplně spojí s tou pletí, dokonalost sama, maslová, krásně pigmentovaná, no prostě nebudem se tady bavit o nějaké prášivosti, protože prostě ty tvářenky prostě jednoduše nepráší.
úžasné, dokonalé, nejlepší, nemám k tomu co dodat a příště potřebuji více odstínu. Mám ještě tady takovýhle světlejší, ten budu se dát sekře, protože ten na mě nejde vidět. A pak mám ještě jeden takový mov, ale ten si nechám na pozim. Úžasné, úžasné, úžasné. No a od stánu Physicians Formula se fakt nedalo odtrhnout. Já jsem se tam podívala, jsem si říkala, what the fuck, zase budu mít milion věcí odsaď. No a taky, že jo, jako tam se prostě nedá jinak, než brát a brát a brát. Obzvlášť, když jsem viděla, že Physicians Formula přišla s novinkou a to je minerální pudr 16-hodinový s airbrush finishem. A já jsem do něho, když jsem ho koupila, tak jsem do něho sáhla, protože tam nejsou testy v Americe jako drogerkový. Oh, ten pudr je úplně úžasný a příště ho určitě budu doporučovat všem, kteří budou něco z Ameriky chtít dovíst. A pak jsem tam narazila ještě na tento bronze booster, což je úplně úžasný, super lesklý bronzer, žádné třpitky, jenom nádherný sheen. Opravdu ultra metalický, je to spíš takový bronzer topper. A já jsem to vyfotila a šmajda hned. Tyjo, co to tam má, že lesklo, co ten lesklý bronzer, mám chtít matný nebo mám chtít lesklý? Já jsem říkala, hele, vyzkoušej prvně butter bronzer a pak když budeš jako spokojená, tak ti příště dovezu tento. Ale děcka, řeknu vám, že tohle je prostě kovový efekt v malé krabičce. Dokonalost sama, zase nějaké 14-15 dolarů. Kéž by takové produkty byly v českých drogeriích. No a ve finále už jsem byla na sebe docela naštvaná, protože Physicians Formula opět vyšla s butter verzí highlighteru. A do toho, když sáhnete, to já nevím, čemu to mám přirovnat. Kdybyste sahali na nějaký sametový kobereček nebo něco, prostě to je neskutečné. Akorát jediné, co je na hovno, že to opravdu jako nejde z toho obalu, jo. Já vám ukážu swatch. Ale jestli to z toho jako vytlačím, to teda jako fakt nevím. Příšernost. Ale zajímavé, že na tvářenkách jim to sedí a na tady těchto highlightech jim to prostě nesedí, ten obal. Udělali stejný obal a tohle je trošku jako širší, tak to z toho nejde. Ale je to, trošku mi to připomíná Colourpop, jejich takové ty cheek shock, já nevím, jak se to jmenuje, tvářenky a highlightery. Ale tohle je takový ještě sametovější. Je to něco mezi pudrovým a krémovým produktem. Leskne se to jak psí kulky. No, dokonalost. Můžete prstem, jde to i štětcem. A za chvilku vám ukážu ještě produkt, který se tomu velice podobá a je z high-endu. Ale tenhle, to je jemnost. Já bych normálně do toho ten prst jako zapíchla, jak je to úplně příjemné do toho sahat. A zase se pohybujeme na nějakých 14-15 dolarech, ale dokonalost sama. Než se dostanu do high-endu, tak půjdeme ještě do CVS Pharmacy. To byla taková neplánovaná zastávka. Značka, kterou jsem koupila, byla plánovaná, ale zháněla jsem ji různě po Ultách, Walgreensech a v Ultě měli hodně, hodně omezený sortiment a v CVS Pharmacy měli krásný celý stojan. A bavím se tady o značce Burt's Bees, což je 100% přírodní kosmetika. A já jsem šla po dvou fenomenálních tvářenkách. Jedna se jmenuje Toasted Cinnamon, to je tahleta, tu nebudu otvírat, ta nakonec skončí u Lucinky Lu ze Světa podle Lu. A já mám v odstínu Beach Pear, Bear Peach, což je nádherná taková broskvová, řekla bych, až trošku skořicová barva. Ona ta Toasted Cinnamon, která je spíše skořicová, je taková jako nude tvářenka, která se hodí úplně ke každému líčení. Ta je hrozně vyhypovaná. A i ta data je hrozně oblíbená, ta Bare Peach. Úplně jemňonká na dotek. Krásně je pigmentovaná, ale není to přehnané. Takže nádherně se buduje ta tvářenka. Nepráší. Vypadá na pleti naprosto fantasticky. A já jsem se okamžitě zamilovala hned, jak jsem ji poprvé aplikovala. Opravdu krásně se spojí opět s vaší pletí. Nemám co dodat. Skvělý produkt a to, ten benefit, že je to přírodní, pro mě úplně top. Ještě jsem tam sáhla po dvou rtěnkách od Burt's Bees, které jsou takového balzamkoidního charakteru, pak mají ještě, myslím, takovou matnou řadu. A brala jsem je v odstínech 520 a 514. Já mám teda 520, což je Scarlet Soaked a je to taková jakoby polotransparentní, teplá, červená barva, úplně nádherná.
A pro Lucu jsem právě brala 514 Birmingham Berry, což je opravdu nádherná taková berry barva, taková ovocná. Tak doufám, že si ji bude líbit a za mě tyhle rtěnky úplně super. Krásně komfortní, příjemné, takové balzámkojní. Pecka. No a já se přesouvám k high-endu, kterého tady není moc. A první, čím začnu, tak je tento krásný malinký kabuki štěteček z Ulta Beauty. Já ho tady nebudu otvírat, protože je pro Lu. Ale můžu vám říct, že jsem na něho sahala na tester, na ten štětec, stál $18. A je docela hezky hustý a je ultra jemňonký. Ona ho chtěla na minerální make-up a myslím si, že by mohl být fajn. Tak ji sledujte a určitě uvidíte nějaký review na tenhle ten štěteček. No a pokud se bavíme o rtěnkách, tak já jsem nemohla nevzít ze stojanu tuto rtěnku od Anastasia Beverly Hills. To jsou její nové, novinkové rtěnky, matné. A tahle ta je v odstínu Spice, to jsou prostě takové moje barvy, taková jako, řekla bych, střední až lehce teplejší nude, teda proti té oranžovo-červené, to vypadá, že to je studená barva, ale ve skutečnosti není. No a můžu vám říct, že ty rtěnky jsou ultramatné, ale ultra pohodlné na rtech, takže jsem se bušila normálně do hlavy, že jsem nevzala více odstínu a musím to v březnu napravit. Jdeme ke style a u styly jsem narazila na super produkt. Jak jsem mluvila o tom highlighter od Physicians Formula, tak něco podobného má i styla, takovém to provedení, že to je něco mezi krémem a pudrem a jmenuje se to Heaven's You Highlighter. Já ho mám od skinu Kitten. Naprosto dokonalý highlighter. Já jsem měla strach, že to nepůjde, když jsem do toho sahla, že to nepůjde na naše štětcem. Opak je pravdou, Real Techniques, takový menší štětec, který mám na highlighter, tak na to funguje úplně dokonale. Ten highlight mám dneska na sobě a můžu vám říct, že se mi hrozně líbí, že dělá takový jakoby mokrý efekt. Žádná třpitka, řekla bych ani žádný jakoby viditelný shimmer, ale prostě takový skleněný, a možná bych řekla opravdu jako vlhký mokrý efekt. Naprostý jako bombózní úplně efekt, který mě se hrozně líbí. A vypadá na té pleti opravdu krásně, protože já nemám ráda třpitky moc jakoby na pleti. Mám je ráda na očích, ale nemám je ráda takhle na pleti. Tohle to je opravdu nádhera a je to ještě o level vejš opravdu, než je ta Physicians Formula. No a co bych to byla za blogerku, kdybych si od styly nekoupila jejich slavné stíny, které se jmenují, a já si teď můžu teď vzpomenout, jsou to nějaký ty metallic, jo, Glitter and Glow Liquid Eyeshadow a v odstínu Diamond Dust, což je jejich nejslavnější odstín, klasická stříbrná třpitka ve vodném základu, který uschne a tím pádem není problém to na oko aplikovat. Není problém to tam dát, neopadává to, drží to celý den, vypadá to skvěle a neskutečně se to třpití. Naprosto fantastický večerní plesový luxusní produkt, myslím si, že to vycházelo něco kolem $25 a určitě budu potřebovat další odstín, to je jasný. A jdeme na můj milovaný Tarte. Od Tartu toho letos moc nemám, ale mám dvě zajímavé věci a obě dvě jsou takové jakoby travel věci. Tarte vydává vždycky takové limitované kousky a to od nich úplně miluju nejvíc, kromě samozřejmě starých věcí, ale tohle to miluju úplně nejvíc. A tentokrát jsem si koupila paletku, která se jmenuje Hamptons Weekender. A je to cheek paletka. A nahoře je highlighter, uprostřed je tvářenka, dole je konturovací barva. Ty barvy jsou naprosto famózní a dokonalé a můžu vám říct, že mě neuvěřitelně překvapila kvalita. Většinou tady tyhle ty limitované edice bývají na tom s kvalitou hůř než standardní produkty a tady tomu není takto, řekla bych, že je to spíše naopak. Highlighter fantastický, konturovací barva dokonalá, tvářenka dokonalá, $23, nemám co dodat, pecka a přitom to není úplně malinké. Bomba kompaktní prostě paletka. No a jak jsem říkala, od Tartu mám ještě jednu takovou kompaktní paletku a ta se jmenuje Double Beauty Beauty. A je to fantastická paletka v tom, že je to Eye and Cheek palette, takže vy máte základní barvy na oči a k tomu tady máte konturovací pudřík a máte tady highlighter. Opět ve famózní kvalitě, ty stíny Tarte jsou prostě dokonalost, jako to je pigmentace, o tom se tady vůbec jako nemusíme bavit. Matné stíny, pecka, lesklé stíny, úplně bomba.
Jako to je hyper super kvalita. Tohle to vycházelo někde kolem $30, mám ten dojem 30-35 dolarů, možná méně, nevím, nejsem si teďko jistá. A chtěli něco od Tarte, chtěl Mila z Milano Style, takže já jsem mu vybrala tuto paletku, koupila jsem si ji taky, protože je úplně pecková. A já už jednu takovou limitovanou mám, jsem s ním naprosto spokojená a můžu vám říct, že bomba, pokud budete mít tu možnost, jděte klidně tady do těchto menších limitek, pokud nechcete utrácet za ty větší paletky. Od Tarte jsem samozřejmě chtěla i slavný Shape Tape Concealer, ale to se bohužel nepodařilo. Chtěla jsem ho kupovat pro sebe, právě pro Mílu a pro Evičku Flap G. No a bohužel dostupné byly odstíny tak maximálně pro černošky anebo pro někoho, kdo žije 10 let v podzemí. A takové ty odstíny od, bych řekla, světlých pro normální lidi až takových těch středních byly absolutně nedostupné a všude vyprodané. Takže doufám, že v březnu se zadaří a že je nakoupím. No, ale co jsem nemohla odolat a původně jsem to nechtěla koupit, hrozně jsem se bránila. No, ale pak mi psala Domča, Domy Happy, že bych chtěla Prism paletku od Anastasia Beverly Hills. No a ve chvíli, kdy jsem jí tu paletku koupila, tak jsem neodolala a musela jsem si ji koupit taky, protože ještě k tomu všemu byla v akci a místo $42 stala $32 bez daně. A můžu vám říct, že ta paletka je naprosto fantastická. Řekla bych, že možná pro mě je ještě opět lepší než Modern Renaissance, ne co do kvality, ale co do výběru těch odstínů. Je taková prostě univerzálnější, můžete s tím udělat i studené, i teplé looky. Nádherná, mám ji dneska na sobě, vůbec jako není pochyb o kvalitě. Bomba, jsem absolutně nadšená ještě za tu cenu, když to přepočítám na české koruny. Co byste více chtěli? No a poslední kousek bude taky bombička, protože ten si nadiktoval Míla, on chtěl původně trošku jako jiný kousek, ale nakonec ten nebyl dostupný a hned vám ukážu, co jsem mu vybrala. No a Míla chtěl vlastně paletku od Morphe, takovou tu velkou, kterou vydali přes vánoční svátky, kde byly v prostředku takové ty velké stíny a kolem bylo spousta barevných. A ta bohužel v Ultě nebyla, ale byla tam tato nádherná paletka od Morphe, která se jmenuje 25A. A jsou v ní takovéto nádherné, neutrální a teplé odstíny. Já do ní Mílovi nebudu sahat, určitě koukejte na jeho kanál, tam 100% uvidíte i swatche této paletky. Ale můžu vám říct, že jsem do té paletky já osobně sahala do testru, Ultě. A řeknu vám, že ta kvalita je naprosto fantastická. A jediný důvod, proč tu paletku nemám taky, je ten, že to byl poslední kus. Jinak bych si ji 100% koupila taky, ale nechtěla jsem Mílu zklamat a upřednostnila jsem teda jeho potřebu, protože on nemá šanci se tam dostat, když to já tam v březnu poletím znova, tak si tu paletku budu moci koupit. Ty matné stíny jsou nádherně pigmentované, vypadají skvěle a ty lesklé jsou úplně bomb.com. Jako výborná paletka a $18, co více můžete chtít prostě. Morphe mě přesvědčilo o tom, jak jsem dlouho si ho nechtěla objednat online, že prostě jednu, aspoň jednu doma musím mít. No a to už je z dnešního videa skoro vše. Já se na vás budu těšit nejen u dalšího videa, ale i na Celebrity Bazaru, kde se určitě uvidíte se mnou i s mými kolegy youtubery, který jsou úplně úžasný a dělají všechno pro to, abyste si tam mohli pořídit bezvadné produkty. A v této souvislosti mám na vás takovou malou otázečku. Tím, jak jsem si koupila v Americe kabelku, takovouto, tak jsem si říkala, že nejsem chobotnice a že těch kabelek nepotřebuji mít doma 100. Tak jsem si řekla, že bych možná mohla na tomto bazaru prodat za nějakou zlomkovou cenu nějaké kabelky od Michael Kors, které já teda kupuju různě jakoby po světě, něco mám i koupený v České republice. Všechny ty kabelky jsou samozřejmě originály, jsou ve vysoké kvalitě, jsou krásné a jsou prakticky nenošené. I když jsem je třeba párkrát na sobě měla ty kabelky, tak nebo párkrát jsem si je vzala, tak já se o věci velmi dobře starám, takže vypadají prakticky netknutě. A byla bych ráda, kdybyste mi třeba napsali názor pod tohleto video, pokud na Celebrity půjdete, zda by se vám takový kousek v prodeji líbil a zda byste takto podpořili dobrou věc, že byste si třeba nějaký takovýto hezký doplněk do svého šatníku koupili.
No a to už je z dnešního videa skutečně vše. Já vám děkuju za zhlédnutí, pokud nemáte odběr, tak dejte dole odebírat. Pokud vám nechodí doporučení, klikněte na ten malý zvoneček vedle subscribe. A já se na vás budu těšit u dalšího videa a doufám, že i na Celebrity Bazaru osobně. Mějte se krásně!